Ahoj, jsme fotbalisté týmu starších žáků Starého Plzence. Společně už druhým rokem podporujeme charitu. Přidej se k nám a podpoř dobrou věc. Můžeš získat dres Lukáše Hejdy, obránce z plzeňské Viktorky, s jeho vlastnoručním podpisem. Letos chceme pomoct Klárce se svalovou atrofií. Peníze, které vybereme, pomůžou Klárce i její statečné mamince, která sama bojuje s roztroušenou sklerózou. Chceme pomoci, aby Klárka měla bezbariérový domov a vše, co potřebuje. Použij QR kód a přispěj na účet veřejné sbírky. Doplň, proč zrovna ty by se měl dres získat. My pak vybereme ten nejoriginálnější. Nezapomeň, že každý příspěvek se počítá. Ukažme, že sport a fotbal zvlášť spojuje lidi pro dobrou věc. Sdílej tento odkaz, ať pomůžeme co nejvíce. Fotbalový zápas rozhodujeme odpovědným přístupem na hřišti. Stejně tak buďme odpovědní k pomoci potřebným. Přidej se, přispěj a společně to dokážeme.